Ahoj kamarádi, ahoj bojovníci. Rychlá odpověď na superovou otázku, kterou jsem si včera přečetl v mailu. Jestli můžou tajné služby porušovat zákony a dělat nelegální odposlechy na české občany. To je hodně zajímavá otázka a záleží, jak si to vezme. Tajné služby podléhají zákonům, zejména české tajné služby, nicméně v České republice funguje několik tajných služeb. Já je schválně nebudu jmenovat, jo? Mám na to určitý důvody. Mělo by to být obecný video tohleto, ale chci vám popsat jeden princip, který možná ne každému je úplně jasný. Jsou tajné služby, které působují uvnitř našeho státu, naše české, ty podléhají přísným zákonům a většinou ty zákony neporušují. Je to pro ty příslušníky tajných služeb velký riziko porušovat zákony České republiky, které se jich týkají. Oni mají i tak rozsáhlé pravomoci, můžou toho udělat spoustu, tak si myslím, že není tak úplně důležitý pro ně porušovat jako zákony na základě nějakých nelegálních odposlechů. Oni mají hodně rozsáhlé pravomoci, co se týče těch odposlechů. Nicméně, jsou ještě jiné tajné služby, které působí mimo náš stát, naše české tajné služby, a ty porušují zákony. Přímo ze své podstaty, tak vlastně tím, že působí na území jiných států, spřátelených i znepřátelených, většinou jakože znepřátelených, tak samozřejmě tam působí nelegálně, působí tam tajně a už ze své podstaty porušují zákony té země, ve které působí. Tak to mají všechny země na světě. Nedemokraticky i demokraticky. A i tyhle ty tajné služby, působící mimo, nebo jejichž určení je působit mimo území té své země, tak mají možnosti odposlechu v podstatě jako po celém světě. Malé tajné služby mají malé ty možnosti, protože je to hodně finančně náročné, a velké tajné služby mají velké možnosti. A tajné služby spřátelných států, nebudu říkat demokratických, ono to platí pro všechny státy, tak tajné služby spřátelných států spolupracují, některý víc, některý míň, a v případě potřeby si vyměňují informace, protože informace je to nejdůležitější, jak se vyvarovat různým nebezpečím, jak uchránit ten vlastní stát před nějakýma hrozbama, nebo případně mu i přinést nějaké informace, které můžou mít ekonomickou hodnotu, politickou hodnotu. Takže tajné služby spřátelných států spolu hodně spolupracují. A tady je ten princip. Vymyslím si, nejmenovaná česká tajná služba nemůže odposlouchávat českého občana na území České republiky, pokud k tomu nemá zákonný důvod. Nicméně může ho odposlouchávat třeba německá tajná služba nebo americká tajná služba. Což je samozřejmě nelegální, ale ty americké tajné služby nebo německé tajné služby nebo jakýkoliv jiný tajné služby, tak jsou s tím jako relativně v pohodě. Oni si tam prostě porušují zákon na základě svých předpisů, porušují český zákony, ale oni fungují podle nějakých svých předpisů. A pokud je to skutečně důležitý a na tu větu kladu jako důraz, rozhodně neodposlouchávají běžní občany, nešpehují běžní občany. Většina z vás, kteří se bojíte odposlouchávání, špehování, hlídání a nějakých takovýchhle věcí, které by mohly dělat tajné služby, tak ty tajné služby vůbec nezajímáte. A z jednoduchého důvodu, protože nic neděláte špatného. A pokud skutečně člověk nedělá nic špatného v demokratickém státě, tak si ho tajné služby víceméně nevšímají. To se může velice snadno změnit, pokud třeba vystupujete na sociálních sítích nějak negativně, vaše vystupování může působit jako nějaké výhrušky, tak velice snadno na sebe přitáhnete zájem tajné služeb a oni vás začnou sledovat, aby zjistili, co jste zač a jestli případně něco nechystáte. No a ta podstata je toho, že byť třeba česká tajná služba nejmenovaná nemůže odposlouchávat hovory nebo pohyb nebo elektronickou komunikací českého občana, ještě ten občan neudělal něco, co by ten zákon jako umožnil té české tajné službě odposlouchávat, tak ho třeba odposlouchávat, jelikož on třeba vyvíjí činnost, která ohrožuje celou Evropskou unii, celý NATO, to skutečně něco vážného, tak ho třeba odposlouchává americká tajná služba, nebo ho špehuje německá tajná služba, nebo jiná tajná služba. Já jsem si vybral schválně tyhle ty dva ekonomicky silné státy, které mají hodně aktivní ty tajné služby, ty tajné rozvědky. Takže ty ho třeba už sledujou. A může se stát, že ta česká tajná služba chce získat nějaké odposlechy nebo nějaké informace z toho sledování, tak prostě na základě vzájemné spolupráce tak požádá nějakou zahraniční tajnou službu. Prosím vás, nemáte na tu a tu osobu
ty a ty informace. A oni řeknou, třeba nemáme, nesledujeme, nebo jo, jo, taky jsme si všimli, máme, můžeme poskytnout. A poskytnou v rámci informační výměny mezi tajnýma službama informace, někdy i velice podrobný na tu zájmovou osobu. A to už pro tu českou tajnou službu není nelegální, to už není nic protizákonného. Ona ty informace získala zákonným způsobem. Jak je získali ty jiný rozvědky, ty jiný tajné služby, to už není jejich věc. A zároveň fungují i něco jako soukromé tajné služby. Jsou to takový malý kolikrát skupiny, které mají hodně dobré vybavení, jsou schopny získávat informace hodně kvalitní na základě nějakého elektronického průzkumu. Získávají je, nebo nedělají si nějakou velkou hlavu, jestli porušují zákony nebo ne. Víceméně jsou s tím smířeni, že porušují třeba zákony. Dokud jim to nikdo nedokáže, tak si s tím nedělají hlavu a hodně, hodně dobře se chrání, aby jim to nikdo nedokázal. No a tajné služby oficiální můžou i od těch soukromých organizací nebo i jednotlivců, kteří vystupují jako jednotlivci a mají z nějakého důvodu nějaký dobrý přístup k informacím, tak ty informace můžou koupit. A to taky není nic nelegálního. Tajná služba se neptá, odkud jsou ty informace, koupí je, na to má právo, na to má možnosti a zase se dozvíjou o té zájmové osobě to, co potřebují. Takže není nutný od české tajné služby, aby vyloženě porušovala zákon. Ty zákony, které platí pro tajné služby, tak jsou i tak hodně, hodně volný, umožňují jim spoustu věcí, ale i tohle to je cesta, jak se dostat k nelegálním informacím. Rozhodně jenom bych chtěl upozornit lidi do budoucna, by se mohli stát zájmovou osobou pro tajné služby, že zákon je v tomhle tom nechrání. Nejdůležitější je utajení a nejdůležitější je být slušný občan, když to tak mám říct, nic nedělat a podřídit se systému, jestli mi rozumíte, pak vám nic nehrozí. Děkuji vám, že jste si to poslechli, rád si přečtu vaše komentáře, mějte se, ať se daří, Vatacha přežije. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.